Paní Zdeňka Procházková z Kynšperku nad Ohří je zářným příkladem toho, že důchodovým věkem zdaleka nic nekončí. S Oriflame spolupracuje od roku 1995. Tenkrát ještě pracovala v bance a, jak sama říká, nemohla se dočkat, až půjde do důchodu, aby se mohla Oriflame věnovat naplno. V současné době vede v Kynšperku liniový klub, se kterým se setkává ve vlastním domě, kde schůzkám přizpůsobila celou jednu místnost. Když jste začínala, lákala vás kosmetika jako taková, anebo jste chtěla otestovat své podnikatelské schopnosti? Ta kosmetika mě teda opravdu oslovila a lákala, jo, protože tu jsem já používala i před Oriflame a hlavně mi taky lákalo, protože jsem si uměla spočítat, že si ji koupím za nákupní cenu a rozdíl mezi nákupní a prodejní cenou je podstatný a tím jsem věděla, že budu mít kvalitní přírodní kosmetiku a ještě prostě za dobrý peníz. Každé začátky bývají těžké, což se nevyhnulo ani paní Zdeňce. Objednávali jsme nejdříve jenom poštou, jo? Napsat objednávku, poslat klasicky jako dopis, pak telefonem. Úplně jsem jásala, když šlo objednat faxem, no a internetem, no tak to už je teď a to je krása, no. Kdo vás naučil pracovat s počítačem? To jsem uměla ze zaměstnání, ale na tom internetu se dá říct, že jsem se naučila většinou sama, krok za krokem, a zkoušela jsem to a žádného učitele jsem neměla, protože doma děti už nebyly, jo. Když někdy něco jsem nevěděla kudy dál, tak jsem se někoho zeptala, nebo děti, když přišly, ale dá se říct sama, protože na žádný kurz jsem nechodila. Jedna z věcí, které si paní Zdeňka na Oriflame cení, je ta, že i v důchodu zůstává v kontaktu s lidmi a navíc se díky práci, kterou dělá, cítí užitečně. Jak jsem doma a v důchodu, tak mi Oriflame právě velice vyhovuje v tom a přináší mi to, že mám možnost komunikovat s lidma a setkávat se, jo? Protože já si to vůbec neumím představit, abych tady seděla zavřená doma, čekala, až se vrátí manžel, nebo přijdou jednou na návštěvu děti, jo? Protože já tu společnost opravdu potřebuju, jdu na nějaké setkání, meeting a tak dále, tak zajdu si k holiči, hezky se obleču, mám slavnostní náladu, jo, a vůbec nepociťuju prostě, že bych byla v důchodu a už odepsaná. Za důležité považuje také to, že se jí v důchodu nesnížila její životní úroveň. Já zůstávám na životní úrovni v té výši, v jaké jsem pracovala. Jo. Ráda si něco koupím, mohu si to koupit, mám si to za co koupit, chci si do domu koupit záclonu, tak si ji koupím, můžeme jít na dovolenou. Jo. Prostě je to zábava, opravdu zábava, popovídám si s přítelkyněmi, jo, a přitom si i vydělám. Tušila jste v roce 1995, jak moc vám Oriflame vstoupí do života? Ne, to jsem teda vůbec netušila. Já jsem si jenom opravdu Oriflame představovala, že je o tom, že si koupím přírodní kosmetiku levněji. Jaké jsou vaše osobní zkušenosti s kosmetikou Oriflame? Moje osobní zkušenosti s výrobky Oriflame jsou opravdu ty nejlepší, protože, jak jsem říkala, mám pokožku suchou a citlivou od narození. A právě předtím, než jsem poprvé aplikovala na svoji pleť ten růžový kelímek, takže byla jsem asi 3krát po roce léčena s různými problémy pleti, vyrážky a všechno možné. Pokožním jsem běhala a od té doby, co kosmetiku Oriflame používám, jsem žádný problémy s pleti neměla, mám naprosto čistou. Velkou oporou paní Zdeňky je manžel Jiří. Je pracovitá, no a když jí to jde, tak jí fandím, no ale jako samozřejmě je to ženská spíš jako záležitost. Manžel, tak ten je mou velkou oporou od začátku, ten jako mi fandil a právě naopak mi obdivoval, že při práci, a neměla jsem lehkou práci a domácnost, vidíte, dům velký, zahrada, všechno, a že ještě večer místo odpočinku jsem si sedla prostě k Oriflame, sáčkovala zboží, objednávala. Jsem rád, že jí to jde takhle, jo, to jsem rád, no. Jste zodpovědná? Jsem, to si myslím, že jo, vždycky jsem byla teda. Nesnáším nedochvilnost, prostě spíš teda v rodině mě mají, že všechno musí být akorát, jo. A to vyžadují i od ostatních, jako jo. Já nemám ráda, kdyby někdo nepřišel na schůzku, neomluvil se, to považuji za prostě neslušnost. A na co se nejvíc těšíte, když ráno vstanete? Jo, mám to říct popravdě. Tak, ranní hygiena. snídaně a káva u počítače a Oriflame. Já si to opravdu bez nadsázky, bez Oriflame neumím představit. Oriflame je prostě pro paní Zdeňku velkou vášní, ale i na koníčky zbývá čas. Ráda peče a vaří a kromě kuchyně tráví hodně času i na milované zahradě, kde při práci nebo při knize relaxuje. Je v tom věku, kdy spousta žen už myslí jenom na to, jak se starat o vnoučata, o tu zahrádku, tak ona vlastně se dala, řekla bych, na tuhletu cestu a má v tom hodně úspěchu, je opravdu úspěšná, takže si myslím, že je příkladem pro mnoho žen. Práce se u mě stala koníčkem. No. Je to zábava, potěšení, i dá se říct relaxace. Jo. Opravdu, když jsem nejvíc unavená, už se mi nechce nic dělat, sednu si k Oriflamece.